Dobrý den všem, vítejte na našem webináři, na kterém si představíme Log Manager 4 a roadmapu na příští rok. Já vás dneškem budu provázet, moje jméno je Arthur Kane a se mnou je tady Luboš Lunter, který bude hlavní hvězdou a všechno hezké nám ukazovat. Já Dobrý počkám. den. Začneme vlastně, co si dneska ukážeme. Toto téma je rozdělené, začneme zřejmě tím nejdůležitějším, na co většina z vás čeká, to znamená Log Manager 4. Ukážeme si jednak, v jakém jsme stavu, co nás ještě čeká, jaké jsou plány. Současně vám ukáží roadmapu, kde si vysvětlíme, jakým postupem budeme přidávat funkce do Log Manager 4. Dotkneme se i verze 3.12, protože si uvědomujeme, že spousta zákazníků pořád na trojkové verzi je a snažíme se, aby i trojková verze byla pořád použitelná a abyste funkcionalitu, kterou potřebujete, tak abyste do ní dostávali do doby, než budete schopni vlastně migrovat na Log Manager 4. A samozřejmě mám připravené online demo ukázky. Navíc v závěru si ukážeme i Jak se vy dostanete k demu a jak si potenciálně můžete i 4 vyzkoušet. Super. Tak, pojďme na to. Log Manager 4. Tak, z čeho jsme vycházeli, když jsme začali vlastně pracovat nějakých pár let zpátky, nebo ještě více let o tom mluvit zpátky, tak vlastně vycházeli jsme z toho, že aktuální vlastně backend technologie, na který je Log Manager postavený, dosáhl svých limitů ve smyslu použitelnosti. Objektivně ty technologie, které dneska používáme a současně naše nadstavby a přizpůsobení, které jsme byli lety vlastně donuceni dělat nad těma technologiemi, tak nás natolik začali omezovat, že už jsme přestali být schopni dosahovat očekávatelných výkonů ve vyhledávání například, ale i věci typu bezpečnost a role-based access control nad Elasticsearchem, který používáme jakoby tu podkladovou technologii na Log Manager 3, tak ty věci, které jsme si my tam nadstavili, protože ještě jakoby v tom core Elasticu nebyly, tak dneska nás už vlastně omezují, že cokoliv, jakoukoliv změnu děláme, tak musíme přizpůsobovat ještě těm našim přizpůsobením, což už konečně se nám povedlo z toho vymánit a tím, že postavili jsme Log Manager 4 nově nad OpenSearchem, nad novou databázovou technologií, tak jsme odstranili spoustu úzkých hrdel, které vlastně měly dopady na výkonnost, zejména u té vyhledávací části a práce s Log Managerem. A asi se dá i říct, že kdybychom teďka seděli a 2 roky ladili, co máme, tak bychom třeba i dosahovali performance, jaké bychom si přáli, ale neustále by nás to omezovalo ve vyrábění nových funkcí, udržování toho starého a chceme být prostě rychlejší. Přesně tak. A ono to je, kdo z vás zná teorii vlastně vývoje, softwarového vývoje, tak tam funguje nějaká křivka toho životního cyklu vlastně každého softwaru a v momentě, kdy ten software začne být příliš komplexní, tak jakákoliv jednoduchá změna je potenciálně riziková v tom, že zavedou se další chyby a celkově to má vliv na tu udržitelnost, čímž vlastně postavit to v jistý moment odznovu dává mnohem větší smysl s ohledem na tu udržitelnost. Tak, já, abych vás jako nenatahoval, a tak vám ukážu na začátek ty nejhlavnější funkce, ty nejvíc výrazné věci, které v té Log Manager 4 jsou, pak se pobavíme trochu o architektuře, o tom, jakoby potenciální dopady na výkonnost, tak pojďme hned na ty výrazné novinky. Udělali jsme nové UI ve smyslu menu, přeskládali jsme menu, snažili jsme se u toho přeskládávání být čistší, jednodušší a jakoby potenciální složitost zanořovat, aby pokud s ní vůbec nepřijdete do styku, tak abyste tím nemuseli ani očami procházet a zbytečně se komplikovat věcma, porozumět věci, které třeba ani vůbec nepoužíváte. Takže nové UI, současně nové vizualizace, nové ovládací prvky, nový způsob práce s pozbíranými logy, nový způsob práce se sestavováním reportů a celkově s tím investigačním flow v systému. Navíc
máme lepší schopnost vizualizovat, používat semaforové barvy, různé takové ty tachometry nebo gauge grafy a různé další. To si pak všechno ukážeme ještě na živém demo, takže já nebudu úplně podrobně to představovat. To, co je trochu pod pokličkou, je to méně vidět, ale myslím si, že pak to budete vnímat hodně v té použitelnosti a v té uživatelské zkušenosti v reakčních časech, zejména na vyhledávání, tak je jakoby změna přístupu k datům, jak s nimi pracujeme. Vy víte, že v minulosti nebo na aktuálním log manageru máme denní indexy, jakýsi velký soubor, ve kterém se ocitnou všechny logy, které za ten den pozbíráte ze všech zařízení. Prakticky to znamená, že ty denní indexy jsou veliké, co do velikosti toho souboru, ale současně jsou veliké, když si je představíte jako tabulku, jo? Že každý ten log si můžete představit jako řádek v tabulce a hodnotu v tom logu jako sloupec v té tabulce. A my vlastně máme obrovský soubor s obrovským množstvím počtu řádků, ale také s obrovským množstvím počtu sloupců. Těch sloupců může být třeba 1000. Jo? A když se dělá full textové vyhledávání, nebo typicky, když se dává vyhledávací dotaz do log manageru, ukáž mi nějaká data za poslední týden, tak prakticky to znamená, že se prochází první denní index, ta data, které se hledají, se full textově v něm vyhledávají, pak se musí ten index zavřít, otevřít další, načíst do ramky, pracovat, dílčí výsledek si někam zapsat, zase zavřít, otevřít další a samozřejmě nikdo nemá tak velkou ramku, aby se terabajty dat, které v těch souborech vlastně v průběhu toho týdne, 2 týdnů můžou vyskytovat, takže nelze to udělat najednou a je to jakoby potřeba dělat per partes. Nyní jsme to změnili a když se podíváte na ten obrázek, tak výjimečně ten obrázek není tak moc ilustrativní, jako ty obrázky bývají. Je to fakt jakoby hezká analogie těch indexů. Ty velké kostky jsou denní indexy, tak jak je máme dneska. A malé kostičky jsou vlastně nové indexy v Log Manager 4 uložené po novém. Vy si to můžete představit jako změna paradigmatu, kdy přecházíme z toho denního indexu na indexy, které jsou navázané na parser. Takže když máte třeba parser na DHCP, tak logy z parseru DHCP se uloží do jedného menšího indexu, to je ta jedna malá kostička. A prakticky to vlastně dopadá tak, že ten index že se nezavírá nutně po jednom dní, tak jako máme dneska, ale my ten index necháme žít až do velikosti 40 GB, anebo kdyby měl přesáhnout 30 dnů, tak ho prostě na 30. den zavřeme a otevíráme jakoby novou kostičku. A ty praktické důsledky do toho vyhledávání jsou, že v momentě, kdy já vyhledávám cíleně nad daty z nějaké technologie, třeba z firewallu nebo z Windowsu, nebo nějaký konkrétní parser, když si představíme na pozadí, tak to, co se děje u toho vyhledávání, je, že se načte ta jedna kostička, ten jeden index, ale to už nejsou data za den, ale jsou to data na tou technologii třeba za 5 dnů nebo 7, nebo co se vejde prostě konkrétnímu zákazníkovi do té velikosti 40 GB, nebo kdyby tam chodilo fakt toho málo, tak se to jenom jako nějaký clean-up zavře po 30 dnech. Takže z tohto ohledu je vidět, že měníme systém práce s log managerem ve smyslu vyhledávacím. Nově tam zavádíme i jakousi strukturu aliasu, když si představíme, že může dávat smysl vyhledávat nad více kostičkami současně. Já si to vždycky představuju. Určitá podmnožina logů sbíraných do log manageru typicky využívá informace jakoby síťové, IP adresa, zdrojová cílová port protokol, nebo jiná podmnožina používá username, ať už jsou to logy z Office 365, nebo taky můžou být z firewallu jiné. A já když si vyhledávat nad třeba IP adresama, tak si prostě vytvořím alias, ve kterém mám indexy, které ukládají síťové data združené jako do jedné obálky a nad ní můžu velmi efektivně vyhledávat, aniž bych vyhledával na celou databázi, jakoby na takovou tu databázovou hvězdičkou, kdy se vyhledává nad úplně vším, čímž vlastně dosahuju mnohem větší výkonnosti.
Vidím, že se hodně rozohnil, možná už Ano. nacházíme do velkého detailu, třeba se k tomu můžeme ještě vrátit, bude záležet i určitě na vašich otázkách, které posílejte, ale důležitá i otázka je dopad na rychlost. Já ještě vím, že testujeme, vím, že ještě přesná čísla nemůžeme sdělit, protože těch scénářů, který potřebujeme pokrýt, je spousta v testování, ale už přece jenom nějaké indikace máme. Předpokládám, že to bude jedna z nejčastějších, nejzásadnějších otázek. Tak jak bys na to odpověděl? Na rychlost víme, že si vlastně v každém ohledu, že jsme si pomohli. Jo? Co se týče rychlosti vyhledávání, co se týče rychlosti ukládání dat, takových těch jakoby, náročnost na zpracování logů, jakoby pod EPS, které přijímáme. My samozřejmě víme, že máme modely, které to omezují z vrchu, ale někde u nějakých instalací se naráželo už vlastně na některé jakoby kapacitní problémy, že byly ty instalace pod velkým tlakem, takže mělo by se ulevit i tomu. A současně si pomáháme i s lepším kompresním poměrem vlastně těch dat, které jsou na log manageru uložené. Já to neumím úplně přesně, já vím, že nejvíc by každého z vás zajímalo říct, je to pětkrát rychlejší na vyhledávání nebo 100krát rychlejší na vyhledávání, ale těch scénářů vlastně je tolik, že my teď potřebujeme zapojit do testování zákazníky a v ideálních případech vlastně postavit tu Log Manager 3 vedle Log Manager 4 a na konkrétní scénáře si vlastně změřit, jak se to chová. Protože ono výrazně se liší, pokud budu vyhledávat v tom novém Log Manageru, ale nebudu vyhledávat efektivně. To znamená, já i v novém Log Manageru můžu vyhledávat jakoby těžkopádně ve smyslu, že si udělám celou tu hvězdičku databázovou a nebudu využívat těch výhod architektonického rozdělení dat. A toto ještě změřené nemáme. Víme, že je to rychlejší a může to být rychlejší výrazně dle toho, jak ta data jsou dobře uložena a dobře vyhledávána, ale do toho se teď z verzi 4.0.5, kterou nabídneme vybraným zákazníkům k testování, tak tady tato data se nám doplní. Děkuji a já vím, že už bychom rádi do toho dema skočili. Máme tam ještě dvě featurey, které bych si chtěl říct, že ze čtyřkou přichází a pak hned do dema půjdeme. A ještě, ale než tam dojdeme, tak mi přišlo patřičný tuhle otázku dělat rovnou, protože patří k tomu tématu. A ta otázka zní, bude nově v Log Manager 4 řešeno oprávnění pro vyhledávání? Log Manager 3, standardní uživatel s nízkým oprávněním, měl jen 3 dny, tedy otevřené indexy. Budou se změnou indexu i toto upravovat? Ano, tento koncept není vůbec v Log Manager 4 využívání, jakoby otevírání, zavírání indexu, čímž vlastně nebudeme limitovaní v tom a Log Manager 4 by mělo být oprávnění na sekci Discover, což je jakoby pokročilý search, taky to ukážu v demo, a tudíž je možné tady tím systémovým omezením tohoto systémového zdroje, jakoby té featurey konkrétnímu uživateli nastavit, jestli teda může využívat Discover nebo nemůže. Takže, ale rozhodně nepotřebuje k tomu už otevírat, zavírat indexy. To se děje vlastně na pozadí v OpenSearchi, aniž by o tom do toho jakkoliv uživatel zasahoval a fyzicky se vlastně vůbec neřeší počet otevřených indexů, hlídání, jestli se zavřou, nezavřou, to se děje transparentně a nelze tudíž na to vlastně nějak aplikovat práva, což je dobře pro nás, protože to chceme. Skvělý, děkuji za otázku a odpověď. Pojďme tedy pokročit k těm dalším. Tak, já zkusím zrychlit některé výrazné featurey, které vás můžou potěšit. Dvoufaktorová autentizace, naše vlastní implementace druhého faktoru, kde klasicky přes běžně dostupné autentifikátory spárujete si, je možné vynutit jakoby správcovsky pro všechny účty, nebo si můžete jenom vy jako uživatel, aniž by to správce po vás vyžadoval, tak si můžete pro svůj účet dvoufaktorovku zapnout. Jinak další feature, která dneska může být užitečná, vidíme na trhu, že je potom poptávka sbírání logů z Azure infrastruktury. Máme novou komponentu, která využívá API do Microsoftího, do Azureového Analytics Workspace,
ještě budeme tuto komponentu rozšiřovat tak, aby nezahrnovala jenom infrastrukturní logy, to jsou takové ty logy o těch lízovaných virtuálních mašinách v Azure. My to ještě doplníme na veškeré vlastně typy logů, které se v tom Analytics Workspace vyskytují. Můžou to být Microsoft 365 nebo Entra ID nebo cokoliv si představíte, že tam najdete. A současně ještě umožníme tu komponentu dále, ještě budeme rozšiřovat i na tu druhou možnost. Vedle Analytics Workspace tam ještě je Microsoft Event Hub, který je jakoby druhá možnost, má to licenční důsledky, někteří zákazníci preferují jedno, někteří druhé, takže pro nás to vlastně nebude tolik moc práce to rozšířit na obě, takže to uděláme. Tak jdeme na demo. Pojďme se na to podívat. Máš to připravené hned, nebo ti mám položit v mezičase další otázku? Můžeš položit, ale mám to připravené hned. Pokračuj a já si myslím, že ji hodím, až budeš někde v té sekci dema, kde se to tak, já si možná ukážu nejdřív tady. My máme, nacházíme se v Log Manager 4 a vlastně proklikám demo. Když jsem říkal, že jsme se snažili zjednodušit vlastně strukturu men, takže máme analýzu a ty funkce, které umožňují analytikům, bezpečákům nebo provozákům sledovat provoz, kde jsou dashboardy, vestavěné dashboardy, zmigrovali jsme desítky, nevím, 70 dashboardů je tam zmigrovaných dnes, pokračujeme ještě v migraci dalších z těch, co existují, snažíme se je vylepšovat. Hlavní stránku jsme navrhli tak, aby byla možnost její přizpůsobení. To znamená, už u konkrétního zákazníka je vlastně ideální si vytvořit vlastní dashboard, promazat technologie, které vlastně nepoužívá, nechat si tam věci, vytáhnout si metriky, které zákazníka zajímají a ty technologie, které nepoužívá, vlastně už jsou schované jenom v seznamu všech dashboardů, které existují, ale nepotřebují zákazníci mít to na hlavním dashboardu. S tím souvisí, já to ještě ukážu tady, s tím souvisí i možnost uživatelsky si nastavit, který z těch dashboardů je ten můj home, ten můj hlavní, takže já když si vyrobím vlastní dashboard, tak si to každý uživatel pro sebe může přizpůsobit a nastavit si ho jako hlavní. Skrytý celý seznam těch vlastně dashboardů, nechat si tam jenom widgety s těmi daty, které mám. Přesně tak. Ideální je vlastně, já tady mám schválně otevřené dva, tady, když si ukážu vlastně, najdu si ten můj připravený, o něco lépe naformátovaný. Tady bych si ho mohl dát jako ten můj hlavní, takže vždy, když si už kliknu na dashboard, tak se ocitnu na něm. Ale i na něm je vlastně ideální. Pro nás jako výrobce není úplně jednoduché nastavit vlastně ty semafory a takové ty gauge grafy, ty tachometry úplně univerzálně, protože každý ze zákazníků má jiný počet, jakoby jiné ty thresholdy toho, co je zajímá, ale ten postup je strašně jednoduchý, když si vlastně tady změníme, dáme editovat vizualizaci, tak můžeme třeba tady jenom čistě tu metriku změnit na takový ten tachometr. Navíc v tom tachometrii můžeme dále, chvilinku, já si tady dám jenom nastavit takové ty zarážky, to znamená třeba, kolik je ten max EPS, které očekávám, třeba já bych očekával v tom našem demo maximálně 1000 EPS, vidím, že ta vizualizace se mi mění, navíc si tady můžu doplnit pravidla, takže můžu dát, pokud je to nevím, více než 100 EPS, tak mi to obarví mi to třeba na žluto. Tak, třeba to necháme, mám tam víc, jo, tak uvidíme, že se mi to obarvuje na žluto, navíc můžu měnit i hrubky těch čár, třeba ať se mi to lépe zvýrazňuje a dá se to jednoduše vlastně přizpůsobit v momentě, kdy si to vlastně přizpůsobím, dám uložit, objeví se mi to pořád na tom mojem hlavním dashboardu. No, tady to už vidím přeformátovat. Podobným způsobem si vlastně můžu dodělat třeba na počty alertovaných eventů nebo na nějaké lepší podmínky si doplnit.
Předpokládám, že my už teďka jsme u konce dashboardu, ty půjdeš dál. Než půjdeš dál, tak pár Mhm. otázek, takový rapid fire, jo? Yes, no, nebo jenom nějaká jako rychlá odpověď. Vyjmenuji nějaké možnosti vizualizací nebo těch widgetů. Vidíme tady heatmapu, vidíme tady geografickou mapu, co tam ještě nového přibude. A tady jsou ty sanky grafy, kde vidíme data flow, odkud kam nám plynou data, co se týče metrik a jejich zvýraznění. Já to ukážu tady jako podbarvování metrik, je tam word cloud někde, možná tady dolů mám ještě nějaké další, takže tady word cloud, byť to není jako nic moc extra sexy ve smyslu, no, tady ty word cloudy jsou s námi tady 20 let, ale společně s funkčností, třeba jdu po alertovaných eventech a teď vím, že mě zajímají alerty nad konkrétní technologií, tak já vlastně si na to klikám a funguje to tak jako všude. Log Manager vždy fungoval, že se mi ta data přepočítají, takže celý ten dashboard je pak vždy vlastně přepočítaný. I tady ten home na ty konkrétní filtry, které se mi aplikují. Takže já když si představím, že si dám ten word cloud na, nevím, třeba na Office 365 suite a pak si budu klikat jenom na ty slovíčka, jestli mě zajímá Exchange nebo mě zajímá Outlook nebo cokoliv jiného, takže vlastně si zároveň filtruji, což je strašné urychlení práce. A Můžu pokračovat dál, ano, mám ještě pár dále. dalších otázek. Prosím, kdo se hlásíte, použijte pro svůj dotaz Q&A tlačítko. Tak, zkus ano, ne, nebo rychlá odpověď, To jo? nevím. Bude v LM4 možné nastavit retence dle parseru, když lze řešit i vyhledávání dle parseru? Ano, bude, je to mi to zase prostě jako ano, ale co si z toho vemou, že ano, bude. Takže bude, my už teď to umíme nastavit změnou, jakoby supportním zásahem a konfigurací, ale v Q1, to si ukážeme na roadmapě, v Q1 máme naplánované i uživatelské rozhraní pro zákazníky, aby si to mohli nastavit úplně sami. Takže ano, je to tam na to připravené. Děkuji. Další dotaz. Bude možné u LM4 export dat jinak než do CSV, například využití API pro získání konkrétních datalogů? Děkuji. Ano, celý vlastně Log Manager 4 jsme vybudovali s tím, že si vytváříme dokumentaci k API a tudíž tou cestou to bude. Navíc je možné využít i export do notebooku OpenSearch, takže je tam vícero možností. Myslím, že to API je nejuniverzálnější. Co se týče přechodu a zpřístupnění, není to hned teď, nemáme ho ještě přístupné to dokumentované API hned teď a vysvětlím ten praktický důvod. My některé části uživatelského rozhraní ještě máme přenášené ze starého log manageru, kdy používáme staré části API. Takže my to budeme v průběhu nejbližších měsíců ještě odstraňovat ty třeba v nastavení a můžu ukázat. Když se dáme třeba do network settings, nastavení trunku nebo VLAN, tak tady používáme v těchto částech neúplně často používaných. Ještě je vidět, že to se trochu podobá na ten starý log manager. Tady na některých formulářích ještě používáme staré API. V momentě, kdy tyto věci doplníme, tak vlastně to nové API budeme schopni zpřístupnit a včetně dokumentace, která už k němu existuje a děláme ji průběžně. Děkuji a ještě tady mám víc dotazů stejného charakteru a ty jsou vyloženě k dashboardům a to je, jak migrovat z dashboardy z 3 na 4, případně jestli ty dashboardy budou kompatibilní. Kompatibilní nejsou, ale povedlo se nám vyrobit, a přemýšlím, jestli mám do toho dát vtípek. Jo, Jestli bude krátký. na 20 minut. Vývojáři, vždy jsme se k tomu vraceli a bavili, že musíme udělat nějaký migrátor těch dashboardů, protože komu by se to chtělo vyklikávat. A vývojáři pořád říkali, to nejde, to není na co namapovat, není možné. A pak jsem zadal do vývoje vlastně migraci nějakých 70 dashboardů, jakoby když to není možné. Těch zabudovaných? Jo, těch zabudovaných, no. A pak teda začali jsme jako o to intenzivněji přemýšlet
a nakonec se povedlo najít způsob, jak to migrovat, protože se to nikomu nechtělo dělat ručně. Takže ano, existuje k tomu nástroj. Ten nástroj není úplně fancy user-facing ve smyslu, že bychom k tomu měli nějakou velkolepou webovou stránku a tak. Ten nástroj ale dáme k dispozici jak partnerům, tak zákazníkům, respektive ho budeme používat my, pokud budeme dělat podporu u migrace. Takže nebojte, vaše dashboardy nebudete muset migrovat ručně. Možná ten důvod, proč ještě, co se tam bude dít jiného, některé věci nejsou úplně lehce mapovatelné. Tím, jak my jsme rozbili ty indexy na jinou strukturu, tak bude potřeba zadávat nějaké uživatelské vstupy. Třeba když mám dashboard na FortiGate VPN, tak budu chtít zřejmě namapovat si ten dashboard na správný index, a aby se tam vyhledávalo efektivně. A současně ty staré dashboardy používají jenom bar charty a pie charty, jinak ta migrace bude možná na ně a pak si to upravovat na lepší vizualizace. A poslední ano, ne. A potom budeme pokračovat dál, jestli můžeme u tachometru nastavit i jiný barvy než oranžovou a zelenou. Ano, u tachometru nemusíš ukazovat, je tam celá paleta. Dokonce tam lze nastavit i automaticky, aby to šlo z nějaké, jakoby, aby to dělalo nějaký ten heatmapu nebo red to green nebo něco takového. Děkuji. Můžeš pokračovat, já zkusím nějaké dotazy odpovědět přímo do chatu. Jo. Já ukážu tady z dema a ukážu ještě sekci Discover. Já jsem zmiňoval, že je to jakýsi, my jsme se k tomu dostali ohledně toho dotazu na vyhledávání, tak tady vyhledávání lze v sekci Discover dělat vedle dashboardu. Část vyhledávání můžete dělat v dashboardu, pokud chcete a víte, po čem jdete, máte konkrétní IP adresu, máte konkrétní informace, které vyhledáváte, tak si ten dotaz zadáváte přímo v Discoveru s tím, že tady si vybíráte, nad jakýma datama vyhledávat. Takže když chci vyhledávat rychle, tak si třeba zvolím konkrétní technologii, já se podívám, jestli mám data třeba z Cisca a zadám si vyhledávací dotaz, to přesně vyhledávám a můžu na tom pokračovat. Já se jenom podívám, jestli mám někde nějaké zajímavá data na ukázání. Jo, tady mi to chodí všechno z jedné IP adresy, takže nic zajímavé. Co se týče reportingu, tak reporting je nový, je možné vlastně vyrábět dashboardy ad hoc nebo pravidelné. Ta změna je, že dashboardy se vlastně generují a jsou k dispozici vlastně ke stažení přímo ze sekce reportu. Tak, co se týče procesingu, tam se toho moc nezměnilo, ve smyslu používáme stále ten stejný způsob klasifikace, parsování, alertování, pár zajímavých věcí. U klasifikátorů jsme změnili vlastně uživatelské rozhraní, zrušili jsme classification templates, které vlastně ty classification templates se používaly pro tu logiku vestavěných parserů a klasifikací. My jsme to zabudovali tak, oni pořád fungují a ale jsou schované pod vendor classification, kde zákazník si může vybrat, jestli chce používat vendor classification nebo má nějaký lepší způsob klasifikace, který používá. Navíc víme, že klasifikátory se často používají i k optimalizaci toho stroje, aby se vlastně parsery, do kterých z větší pravděpodobností padnou nějaké logy, odhalili na začátku. K tomu tady máme klasicky vlastně drag and dropovací posouvání toho pořadí, takže tady jsme zapracovali trošku na té přívětivosti. Co se týče parserů, zatím je to jedna část, která je v tom starém vizuálu z Logmanager 3, ale do verze 4.1, která bude k dispozici zákazníkům, tak už vlastně bude fungovat to, co jsme slíbili, že parser je otevřené světu, takže vy i do všech built-in parserů budete schopni si se podívat, budete schopni si z nich vykopírovat, udělat klon a pracovat s něma, takže tímto způsobem si budete schopni ty parsery i ladit, přizpůsobovat, doparsovávat věci, které vám potenciálně v nich chybí a podobně.
Co se týče alertů, tam se taky nezměnilo moc ve smyslu způsobu práce, to blokly zůstává tak, jak jste byli zvyklí, takže klasicky máme blokly u alertu, já se podívám, jestli nám to... Máme možnost rozkopírovávat CTRL-C a CTRL-V napříč více taby, takže to je jedna z věcí, ale nebudu ukazovat z důvodu času, abychom toho stihli více. Tak, máme novou sekci Tools, kam jsme vlastně schovali, jakoby združili všechny ty podpůrné nástroje, jako je tagy, které používáme k obohacování prefix listy, lookup table nebo substituce, takže ty se nachází v té sekci Processing Tools. Co se týče sources, tak myslím si, že není velká změna oproti dnešnímu log manageru. Je tam navíc komponenta pro Azure Log Analytics, která je, jakoby její setup je velmi jednoduchý. V podstatě je potřeba to propojit s tenantem a v Azure. Když jsme u Azure, dvě ohromně rychlé otázky, a tím máme z krku a nevracíme se k ním až potom jako na konci k tématu. Bude možné přihlašovat se přes SSO Microsoftem jako identity providerem? Zatím ne, máme to v plánu, ale teď se soustředíme na to, abychom co nejdříve mohli zmigrovat zákazníky, takže zatím ne, ale rozhodně to je v plánu. Děkuji. Bude komponenta pro Azure Infrastructure Logs i pro forwarder? Že se to z Azure pošle na forwarder, nevím, nezamýšlel jsem se nad tím, prozkoumáme. Děkuji a můžeš pokračovat dál. Tak, já se vrátím ze živého dema a zkusím dojet takové ty věci, které vás možná budou zajímat nejvíce, to znamená ty časy. My jsme spustili nějakých, nevím, kolik to je, už 2-3 měsíce zpátky alfa testování, kde vlastně prvně jsme interně testovali, aplikujeme chyby, bugy, které najdeme, tak zapracováváme měsíc nebo 6 týdnů zpět jsme přizvali vybrané nebo partnery, kteří měli zájem si otestovat, ty se do alfa testování zapojili, průběžně nám taky hlásí věci, které zapracováváme. Aktuálně se vlastně nacházíme těsně před vydáním verze 4.0.5, kde budeme testovat společně se zákazníky, takže tam budou partneři i zákazníci na verzi 4.0.5. Ti vybraní zákazníci, pokud máte zájem se připojit, tak na závěr si řekneme cestu. Ano. A to očekávání za mě vlastně je, nám strašně pomůže, pokud budete schopni s náma sdílet ty výsledky toho testování, ideálně se zaměřením na tu použitelnost, vyhledávání, jakým způsobem optimalizovat tu architekturu, ukládání a vyhledávání nad ní, aby jsme dosáhli toho, že se vám to používá co nejlépe. Tak, ještě následně vlastně v průběhu alfa testování i testování spolu se zákazníky, tak my adresujeme všechny věci, které průběžně cestou nacházíme a směřujeme k general availability, to znamená jakoby k tomu public releaseu, který bude do konce tohto roku. Tak, já si ještě dovolím... Tam asi jako důležité neprovázání general availability bude pro zákazníky, kteří instalují nově, ale ještě se musíme podívat taky na migraci, máme k tomu nějaké dotazy. Jo. Já mám ještě vysvětlení na tu verzi 4.1. My jsme Log Manager 4, my budujeme jako funkčně ořezaný produkt tak, aby dokázal splnit nároky malé organizace. Malá organizace třeba do 3 správců IT, včetně security, dosud neměli log management, to znamená nemigrují, ale staví nový log management, nepotřebují forwarder, nepotřebují granulární role-based access control. Některé věci jsme museli vyřezat, abychom dostali log manager 4 zákazníkům a postupně doděláváme věci, které chybí vlastně v tom pořadí, které se jejich používanost je nejčastější. To znamená, to, co dočasně chybí, forwarder,
role-based access control. Podvozek máme nachystaný tak, aby granulárně jsme mohli nastavovat pro každého uživatele, na jaká data vidí, co může dělat, ale pro 1 až 3 správce to nedává úplně smysl, takže to uživatelské rozhraní k tomu budeme v prvním kvartálu příštího roku doplňovat. To, co je možná důležitější ještě, a tam, kde se bude dělat jakoby ta čára mezi tím, kdo může migrovat nebo ne, jsou backup a restore, konfigurace a dat. My ho musíme vystavět úplně na novo a taky to budeme na tom pracovat. Ukážeme si v roadmapě, když jsou očekávání. Předpokládám, že tady na tom bude vyset spoustu rozhodování u zákazníků, jestli už je ten správný čas migrovat na Log Manager 4 nebo ještě ne. A poslední věc, která je úplně nejkomplikovanější, nejmenší skupina zákazníků log manageru, ale typicky jakoby nejsložitější implementace, klastrový zákazníci a high availability, to znamená dvounodové klastry a vícenodové klastry, ty budou poslední. Jinými slovy, nová instalace, která nepotřebuje backup, restore, role-based access control a cluster, tak v podstatě na konci toho roku už bude možná. Ti, co budou využívat tady ty funkce, naskočí migrací později. A pojďme se podívat na tu migraci. Já ti k tomu, než o tom začneš mluvit, řeknu, že tady máme přechod LM4 bude možný formou upgradeu z LM3 se zachováním současných dat. Zároveň já řeknu všechny ty otázky, které k tomu jsou, nechám tě potom odpovědět dohromady. Jo? Jak přejít z LM4 na LM3? Předpokládám, že hardware zůstává, jedná se jen o softwarovou aktualizaci. Jaká je cenová politika přechodu na LM4? Vlastní dashboardy se zmigrují. A potom třetí tady k tomu byla, a to je, bude možné běžet LM4 i na starších Log Manager platformách, například Log Manager M48 terabajtů. Takže jak budeš popisovat tu migraci, prosím, zahrní tady tyhle otázky. Určitě. Takže Log Manager 4 bude normálně softwarový update, takže zákazníci, kteří mají platný support, budou schopni migrovat. Máme to připravené tak, aby víceméně všechny ty stroje s podporou, to znamená jakoby ne starší než 5 let, byly migrovatelné. Co se týče dat, datová migrace bude možná přes takovou jakoby obezličku ve smyslu, my nejsme schopni zmigrovat ten stroj a zmigrovat strukturu dat přímo na tom stroji, takže máme připravený mechanismus, kdy se odlijou data vlastně backupem na externí úložiště, Samba Storage, tam se odlijou normálním jakoby backupovacím mechanismem Log Manager 3 a pak je budeme nalívat zpětně do Log Manager 4. U toho by dávalo obrovský smysl si tam nenalívat všechno, ale třeba ty operativní data, třeba nějaký měsíc nebo 90 dnů, nebo to, co se běžně operativně používá, tak si tam zpátky nalít a zbytek si nechat na těch backupech, až v případě, že řeším nějaký incident, tak si data nalít ad hoc, jak je potřebují. Ale technicky to možné je, ale zase je potřeba uvažovat o tom, že typicky jakoby ten zápřah toho stroje u toho nalívání je skoro ekvivalentní tomu, jako když tam liju nová data, protože já je musím prostě restrukturalizovat, jakoby reindexovat a tím pádem se mi ty nároky na výkon stroje prostě projevují na tom. Takže my budeme muset v rámci toho migračního mechanismu máme vlastně připravené jakési kohoutky, kterými budeme pouštět ten volný výkon dostupný toho stroje na ta migrovatelná data a u toho to může být samozřejmě problém, zejména na těch starších instalacích, proto budeme doporučovat, aby se migrovala ta data, která mají cenu, smysl pro zákazníka. A jenom abychom to dopověděli, ty už si odpovídal, ale migrace dashboardů, parserů, klasifikátorů, my to umíme, protože jsme to dělali, dáme to k dispozici zákazníkům. Migrace toho stroje, co se týče klasifikátory, změna na tu novou strukturu klasifikačních bez klasifikačních template projde automaticky. Stejně tak projdou parser, stejně tak projdou alerty, jakoby to vám zmigrujeme automaticky tím softwarovým updatem, to bude připravené. Ty dashboardy budou jakoby poloautomatické, že máme nějaký nástroj, kterým si pomůžeme
ale uživatelské dashboardy nebudou zřejmě plně automatizované v součásti toho migračního toolu, který vyrábíme. Ale data z těch dashboardů prostě se nestratí. Jo? My jsme schopni vám buď ten migrační nástroj nabídnout, nebo vám s tím pomůžou partneři, nebo budeme asistovat my jako vendor partnerům, pokud by byly někde s tou migrací problémy jakékoliv. Děkuji. A co se týče starších platform, tak rozhodně starší než 5 let vlastně i jako naše podpora jakože nepokrývá. Jo? To znamená, přechod na novější verzi není dostupný, pokud je to zařízení starší 5 let, ale pokud tato je dodrženo, tak předpokládám, že přechod na 4 bude možný. Jo, technický problém tam není, abych využil i na straně zákazníků, partnerů, bych využil tu příležitost, jestli máte 5letý hardware, tak nechte si dožít data na starém hardwareu a poptejte u partnera renewal, jakoby obnovení toho i včetně hardwareu. Mít nesupportovaný hardware není asi úplně to, co většina zákazníků chce, takže je to dobrá příležitost si to časování nějak přizpůsobit a spojit. Ale technicky to máme namyšlené tak, aby podporované stroje mohly být čistě softwarově updateované bez jakýchkoliv příplatků nebo něčeho. Bereme to jako součást supportu, který si pravidelně platíte. Děkuji. Já teďka pozastavím otázky, protože jsme slíbili, že webinář potrvá 3/4 hodiny. My budeme mít ještě čas, takže vydržíme tady klidně s vámi a zbytek otázek pro ty, co budou chtít zůstat, projdeme, ale rádi bychom se posunuli ještě k pár věcem, které jsme chtěli ukázat, takže Lubi, prosím, pojďme. Tak pojďme si to shrnout. Já jsem ty časy se snažil v průběhu říkat, ale pojďme si to shrnout. Takže my do konce tohoto roku plánujeme vydat tu omezenou verzi 4.1, omezená ve smysle, že není ještě migrovatelná pro všechny zákazníky, ale ta omezení jsou známá a budeme schopni vám vlastně s váma pracovat na tom, kdy je pro vás ten správný čas. V Q1 3.12 funkce, já udělám jenom velmi rychlé shrnutí toho, co v ní bude. Ale to, co je důležitější, se váže na Log Manager 4. Hned v Q1 budou k dispozici forwardery, bude k dispozici UI pro role-based access control, stejně tak UI pro retention management. U toho retention managementu je to stejně jako role-based access control. Máme připravené všechno na podvozku, stačí nám udělat webové formuláře na to, aby jsme vám to zpřístupnili. A tím odpovídáme na otázku, bude možné nastavit retenční politiku dat všech možných logů, to znamená cokoliv staršího rok vymazat, přidáváme ve Q1. Ano. A je to per ty jednotlivé zdroje, že si jinak z Windowsu, jinak z firewallu a podobně. Díky. Tak, backup and restore, tady je to komplikovanější, protože to musíme vystavět úplně na novo a chceme, abyste byli schopni z jednoho backupu, z jednoho zařízení si ho restaurovat na nové zařízení, abyste si byli schopni replikovat konfigurace. A stejně tak u datového restoru si umíte představit, když jsem mluvil o té architektuře dat, že celý ten backup bude muset být mnohem složitější, než když se jeden soubor, prostě denní index zazálohovával. Takže tady je to komplikovanější a zabere nám to nějaký čas, takže tady je to naplánované na Q3. A během toho už budeme paralelně pracovat na klastrech a high availability a tam je plán do konce roku, abychom byli schopni vlastně potenciálně zmigrovat zákazníky, kteří používají klastrové řešení. Super. Pojďme se podívat na AI. Já nechci kolem toho dělat větší hype, než jste zvyklí vlastně. Každý vendor všude dává AI, kde to dává smysl. A já vám chci jenom ukázat pod pokličkou, že byť pracujeme strašně intenzivně na Log Manager 4 a zabírá nám to strašně moc kapacit. Povedlo se nám pokročit díky tomu, že jsme získali vlastně koncem minulého roku jsme získali projekt Technologické agentury České republiky, ve kterém spolupracujeme s Cessnetem. Celkově tam máme
6 full-time ekvivalentů lidí na Cessnetu, kteří nedělají nic jiného, než vlastně vyvíjí funkcionalitu pro Log Manager, a chtěl bych vám ukázat některé nástroje, na kterých pracujeme. Jednak je to ulehčení konfigurace, to znamená zejména parsování. V případě, že máte nějaké vlastné řešení, potřebujete si upravit parser, tak připravujeme nástroj, do kterého vložíte vzorek logů a ten vám řekne, ale tady to je zřejmě fixná část nebo IP adresa, uživatelské jméno a vyrobí to blokliko. Podobně vlastně definice pro alerty. Místo toho, abyste zadávali čistě v blokli logice, co chcete zdetekovat, tak budete schopni přirozeným jazykem zadat, ale napiš mi alert na podezřelou aktivitu uživatele, nevím, v Office 365 a případně se vás doptá, co přesně tou podezřelou aktivitou míníte nebo jaké konkrétní akce chcete být alertovaní a vyrobí to zase ten kód. A poslední ten cíl toho projektu je využít logy i pro analytiku, zejména sledovat trendy v lozích, anomálie v lozích a podobně, takže posunout se tady v té analytické oblasti, být silnější tou analytikou. A já vám, místo toho, abych to podrobněji vysvětloval, tak jenom jsem vám chtěl rychle ukázat zatím prototyp, který máme. Tady vidíte prompt, do kterého zadáváte Linux, suspicious bash commands, vygeneruj mi alert. A ten jazykový model, který vlastně běží zatím lokálně, my teď zvažujeme, jestli na to vyčleníme nějaké zdroje v public cloudu, nebo si uděláme centrální zdroje, protože neupočítáme to na těch log managerech, které jsou, jakoby tolik toho výpočetního výkonu na nich není zbytného, takže potřebujeme mít externí. A to, co se tam událo, je, a to možná ještě chvilinku vrátím, tady se nám vygeneroval kód JSON, vygeneroval se nám XML kód, který vlastně nakopírovávám do alertu a vidím tady blokly kód. Takže místo toho, abych začínal na zelené louce, tak mám hotový blokly kód relativně komplexní a můžu si ho doupravit a uložit. Tak to je první prototyp, zatím nemáme ho ještě zproduktivizovaný, to je teď v plánu, kdy my vlastně potřebujeme vyřešit tu infrastrukturní část zdroje, kde to budeme upočítávat a pak to propojení mezi tím modelem a log managerem. Tak, z důvodu času velmi rychle proletím 3.12, viděli jste je v Q1, bohužel ji posouváme pořád na úkor té 4, ale je tam spousta věcí, které vás můžou potěšit tím, že ještě nějakou dobu, zejména ty klastroví zákazníci budete používat. Doplňujeme dvoufaktorovou autentizaci, podobně jako jsme ji dávali do 4, zase vlastní implementace. Vylepšili jsme backupy a restory. Vy trpíte dneska někteří z vás na to, že backupy trvají strašně dlouho. Zrychlili jsme je 6krát. Když už jsme je dělali, tak jsme vyrobili i dashboardy, které vám říkají, jak ten backup dopadl, jak ten restore dopadl, jestli tam byla chyba nebo tam chyba nebyla. Současně doplňujeme vylepšení jakoby viditelnosti do parseru a jejich výkonnosti, výpočetní náročnosti, takže pokud děláte nějaké optimalizace na stroji, tak se dá využít tohoto monitorovacího dashboardu. Další spousta vylepšení, doplnili jsme nebo updateovali parsery na Aruba OS, Chrome, ASC, Bind, DHCP, OpenSSH, Postfix, Asset, Microsoft IIS, Aruba, ClearPass, takže doplňujeme i parsery do 3.12, máme telemetrii, spouštíme, abychom měli lepší informace o tom, jak log manager používáte a mohli dělat lepší produktová rozhodnutí. A pak nějaké další věci vedoucí k lepší výkonnosti, stabilitě, ale nelze očekávat od toho nějaké 10% a více procentní zrychlení. Spíše jsou to, snažíme se alespoň v těch jednotkách procent to stále vylepšovat, aby se s tím systémem dalo do doby migrace rozumně pracovat. Pár dalších podpůrných věcí, máme nové demo, Artur vám ukáže tu cestu.
A, A zároveň k té 3.12 my tady máme dotaz na Ubuntu LTS. no, můžu přečíst. Jestli bude update Ubuntu, Log Manageru Forwarderu. Uh, Myslím si, že ano, že čekat, ve 3.12. Ve 4 je updateovaný, nejsem si jistý ve 3.12. Nejsem si jistý, musím to ověřit. Ale v každém případě my jsme na to Ubuntu jsme byť proběhla informace, že vlastně ta zdarma podpora vlastně operačního systému končí. My jsme zakoupili extension té podpory, to znamená, máme pořád přístup k aktuálním záplatám, které k tomu systému jsou. Nejsem si jistý, jestli s 3.12 jde ven i forwarder nebo ne. Děkuji. Tak, přicházíme k závěru, kde popíšeme i to demo. Na webové stránce logmanager.com/LM4 už demo téhle 4 uvidíte. Je to vlastně to, co používal teďka Luboš. Stačí tam zadat svůj e-mail, dostanete do e-mailu přihlašovací údaje a můžete si 4 proklikat. Pokud tam najdete nějaké chyby, budeme rádi, když nám je pozdílíte. A já jsem ještě chtěl vám nakonec tohohle hovoru dát možnost vybrat si, jestli se chcete zapsat do testovacího programu, ne, ale to by nám ještě více natahovalo tu sešnu, takže já vám to hodím do toho mailu, že zítra vám přijde e-mail s nahrávkou a rovnou tam bude mini dotazník, takže kdybyste se chtěli přidat a oskoušet 4, tam ta možnost bude. Já vám moc krát děkuju, přišlo vás úplně neskutečný rekordní množství, máme spoustu dotazů. Pokud už někdo chcete teď jít, tak my vám moc krát děkujeme, přejeme krásný den, děkujeme, že jste se přidali. Děkujeme. A pro ty z vás, co zůstávají, tak